Chyť se do pasti, chyť se do pasti, chyť se do pasti. Vole. Klupo, útok! Umlaďte ho! Výborně. Dobrá práce, akorát Boraxis. Levý prsteníček. Nemá na levém prsteníčku prstýnek náhodou? Kasuár mu sežral prsten. Dostaň... Počkej, oni to nemůžou dělat všichni. Ach jo. Co kdybychom ho zachránili na vajíčka? Nemáme maso. Počkej, zachraň, umlaď, tak. Umlaď, můžou umlaď všichni najednou? Jo, můžou. Dobrý. Taková férovka. Hele, když už jsi tady takhle vzhůru, co kdyby šla v noci přes celou džungli a... No, to víš, že ne, asi. Běžte spát. Ty prosím tě, jo, ty už je domlácenej, okej. Okay. Kdo je doktor? Hongabe Boraxis, aha. Hongabe a Boraxis, to je výborný. Boraxis myslí, že se vylečíš sám. Omezení potravy, bohaté. Pasta. Se líbí, jak jako... nic. Syrové. Pak pasta. A pak až prosté. Pasta je prostě jako úplně největší shit asi, nebo já nevím. Co to znamená to omezení potravy? Jako, že má bohaté omezení potravy, anebo že má omezenou potravu na bohaté? Asi, že má omezenou potravu na bohaté. Můžu ochočit ženu? Můžu ochočit ženu, asi evidentně to je nějaká novější událost. Jak mohl postavit pořádnou postel. Hurá! Sláva, konečně. Co dál, hele? Tady to bude už takový jakože docela zásadní, co vyzkoumáme, protože... On to zkoumá strašně pomalu. Já bych byl pro kovářství asi. Jako jasně, nabízí se elektřina, ale co budeme dělat se samotnou elektřinou, že jo? Potřebujeme tyhle věci kolem a to, než to zkoumáme, tak potřebujeme začít takhle. Možná kamenictví, umožní zpracování kamene, můžeš stavit nádherné kamenné podlahy nebo ošklivé betonové chodníky, tak to je asi zbytečný. Komplexní oblečení možná... Kobojské klobouky to asi nepotřebujeme. Dáme kovářství, to zní tak jako docela asi dobře. Za tebe oblečení. Saky říkám, no, ale dáme kovářství. Psychické bzučení skončilo. Výborně. Borak si potřebuje ošetřit, tak se jde ošetřit sám a Honga bude verbovat savanu. Přemi, jo, jde. Savana tady, co dělá? Divoška. Něco dělá. Nazdar, jak se vede? Gently. To G-self? Co je G-self? Co je E-self? What the fuck? Connection between the nature of emotion and all earth. Ježíš, nebav se s ní o botách, ty vole, to je tak, když pošle, když necháme, vole, divošku z Hongabe. Baví se o botách. Elektřinu na mrazák, no. Ono by bylo nejlepší mít všechno najednou, že? Jenže bohužel hold, priority jsou priority. A já vidím prioritu v pořádném dvouručním meči. To je nejlepší priorita. Můžu tam být, jestli je někdo volnej? Není nikdo volnej. Myslíš, jako, že kdyby byl někdo volnej, tak je volnej? Už je dávno pojmenovaný. Až bude pojmenovávání, tak to uvidíte. Hele, zpracujte tu polívku, tu želvu na polívku a opičáka na já nevím na co. Na něco.
Tohle se nám zkazí za 32 dne. Potom. No až budu pojmenovávat, tak to řeknu a vy se přihlásíte. Neberu rezervace, Ondrksátore, myslím, že už to víš. Myslím, že už to moc dobře víš. Já si tady nebudu vyjíst deníček o tom, že Ondrksátor mě ve 2022 ve čtvrtek požádal o to, abych mu pojmenoval kolonistů, ale předtím mě požádal někdo jiný, takže má přednost. Ne, až budu pojmenovávat, tak se přihlásíte, když jste naživo v chatu. Kasuára. Co z něho je? Ptačí kůže. To je výborný. Uděláme si křeslo. A mimochodem, Ondrksátore, neměl si náhodou kolonistu už? Takhle. Ty jsi měl kolonistu, ne? Už. Takže máš smolíka. Nebo neměl? Měl, ne? Neměl si náhodou? Nebo jsi vždycky přišel jenom uprostřed... Nebo jsi vždycky přišel uprostřed streamu a říkal si pojmenuj po mě někoho. A nikdo nebyl volný. Mám tě furt zafixovanýho s pojmenováním nějak. Dobrá. Jo, ten nábytek. No, ale nenatížili dřevo. Jo. Měl co? Tak máš smolíka. Ti, kteří už měli pojmenování v minulý kolonii, tak mají teďka smolíka. Můžete být maximálně zvířata. Maximálně zvířata budete. Nemoc, spavá nemoc. Ajajaj, u některých tvých příslušníků. Kupené se začala projevovat spavá nemoc, počet nakažených příslušníků. Jedna Jeřábek Boraxisová onemocněla. Sakra. Ujistí se, že máš postel určenou pro zdravotnické účely a doktora. Dále se musím blablabla. Budeme potřebovat začít léky nějak řešit. Ale co jsou léky? Tohle jsou léky? Jo, hele, už máme to, takže tohle to zrušíme. A postavíme... Spacák. Bude nemocniční spacák. Co můžeme teda za ten nábytek? OK, komoda, regál, židli, postele pořádný. Se divím, a ono jak by to udělali? Že mi přijde, že těžší získat tu kůži, nebo jako je těžší získat dostatečné množství kůže, než toho dřeva, že jo, na tu postel. A postel je lepší než spacák, takže taky jako divně to pořadí. Ale to je asi v rámci toho, že my hrajeme za ty primitivy a oni úplně nemají... Uzajatého zraněného soutěž, kdo odhadne, kolik hodin chybí do vykrvácení a přitom následně pojmenovat. Ne. Prostě normálně, když bude nový kolonista na pojmenování, tak se zeptám, kdo ho chce a ten, kdo první napíše já, tak ho má. Jednoduchý, jak jsme to dělali minule. A zase tady nikdo neuklízí, to já budu muset mít čistě někoho uklízeče. Protože to je zase úplně... Boraxis by to měl dělat, jenže on kácí, že jo. Aspoň, že kácí. Tisíky sta fídla, tyhle. To jsou v tí palci. My než jsme spotřebovali tu rýži, tak nám vyrostla nová rýže. Ghost chce být hlavní uklízeč, ty jsi hlavní stavitel, ty. Co já teda potřebuji to vězení, potřebuji sakryš, takže jdeme stavit vězení. A hlavně potřebuji to dřevo, nikdo nekácí dřevo. Nekácí? Nevyrábí. Nekácí stromy, nedělá dřevo, tak. Prdíme na tohle to zatím, to uděláme pak, až bude víc času. Až bude Santy volnej.
co chci udělat z tohohle? Asi nic. Z tohohle uděláme produkční místnost a z tohohle uděláme... co z toho uděláme? Nic z toho neuděláme. Z toho uděláme vězení normálně. Z toho uděláme teďka... jenom... co to je? Bažinatá půda, no to je krásný. Takže tam budeme muset teda postavit mosty. Takže takhle, okay. Uděláme to zatím takhle malý. Nebudeme potřebovat nějaký velký zbytečně. Hoho, možná budeme potřebovat zbytečně. Přepadení. A ono to na mě jde zlehka. Útočí na mě nahá... ne, prostě někdo nahý na mě útočí. Zase v noci. Pojďte sem. Honga B Ghost. Prostě může jít tam. Protože tam jde někdo jiný, co? Pal, pal. To je micro, to je micro. To je jak normálně profi hráči z toho, ze StarCraftu. Je mrtvej? Zase mrtvej. Tak jo, no. Počkej. Co ty máš? Nic asi nemá, co? Nemá. Sněz. Hele, já jsem mohl založit kanibalistickou kolonii. Nevadí vám, že budete kanibalové? Kde máme ten hrob? Tady. Tak. Hongabe se napapá hezky ještě. To byla náročná střelba z luku, tak se musí nažrat. Do 10. Ole, mírové rozhovory. Lisa, předseda rady z frakce Tenalon Boom, ti poslala zprávu. Chce s tebou mluvit v nedaleké oblasti. Je to skvělá příležitost, jak zlepšit vztahy s touto frakcí, případně získat nějaké dary, ale pozor, špatný vydavač může udělat více škody než užitku a dokonce je může rozhněvat. Skvělé, vzhledem tomu, že náš jediný vyjednavač je Ghost, který má 5, tak to bude jako... to je asi určitě rozhněváme a nehledě na to, že to bude určitě někde daleko. Pojďme se podívat, kde to je. Nakonec bydli sami sebe. Tak když by ne... to je tady až. Tu je tady až. 1,59 dny. Ale v noci. Uvidíme ráno. Nebo přes den. Uvidíme přes den, jaký to bude. Aha, tohle je super, to jsem si nikdy nevšiml, to jsem nikdy nekoukal. On se to fakt otáčí, to je krásný. My máme fakt to týpíčko jak vidláci, předtím jsme měli tohle a teď máme týpíčko jak... ach jo. 1,4 dne, to se moc neto. Musíme obejít vlastně. No jo, naše kuchařka je K.O. Sakra. To je výborný. Kde je druhý kuchař? Ghost. No, tak musíš vařit. Ghoste! What? Přišla, zkazila stavbu a zase odešla. To je výborný. Jo, ještě máme sklizeň. To je krásný.
budeme mít. Hele, Boraxis je inspirovaný chirurg, tak koho budeme operovat? Kdo se chce nechat operovat od Boraxise, který... ale má jo, má 8, dobrý, tak to je v pohodě. 8 je dobrý. Jo, ona radši prvé... Počkej, jo, my už to máme dostavěné, okej, dobrá. Dobrá. Pojď sem, nemáme zase na skladě samozřejmě, že jo, nic, jasný. Tak, hele, můžete jít někdo dělat tohle z toho, za 15 hodin ghoste, hele, pojď. Sněz, ne, sněz. Může to někdo přenést? Asi nemůže, dobrá, v pořádku, tak nic. A... Borak si skácí, to je... Super. Takové malé vězení, vězeníčko zatím, které můžeme případně rozšířit. Dostavte mi... Co je tohle? Nic. Most. To bude most, tak. A ty... Tam postavím, až tam bude vězení. Karavana s exotickým zbožím, to je krásné. Jo. Alpaky a bumalopa, to je super. A zase v noci. Proč se tady všechno děje v noci? Kouste, budeš muset stávat, budeš vyjednávat. Jsi jediný, kdo umí mluvit evidentně nějak srozumitelně. Ostatním nikdo nerozumí. Je, ty jsou docela pozuby ozbrojený. Kde je ten, se kterým můžu vyjednávat tady? Valdo. Ale našel jsem Valda! To jsem vyhrál. Tak, prodáme Ježíka. Prodáme Ježíka. Nikdo mu to neříkejte. Prodáme ho. Koupíme si játra plíce. Asi tady úplně CRT televizor, tak to je krásný. Asi úplně nebudeme potřebovat dneska. Tak. Myslím si, že asi tady není nic úplně tak zázračného, zajímavého, co bychom museli nutně mít. Takže necháme si stříbro, který máme. A zdar bazar. Bych zase spát. To nestálo za to. Tak. Já stále nevím, jestli ta kytka, kterou tam potentoval, jestli to je ta léčivka nebo ne. Tohle stojí. Je to ta léčivka? Co to je? To tady nepíšou. Co ta léčivka? Vidíme. Přátelská umělá inteligence z tvé minulosti jménem Charlon Whitestone ti poslal zprávu. Prozradil ti, že má na této planetě ukrytou vesmírnou loď, posílá ti její souřadnice. Vesmírná loď je v současnosti v modu hluboké hibernace. Jakmile k ní dorazíš, budeš jí muset nastartovat a poté jí brání před nájezdníky, kteří se jí budou snažit zmocnit dřív, než bude dokončena startovací sekvence. A pokud si ti... Jo, to je... To dlabu, to mě nezajímá. Tak... To není léčivka, to pokácel jenom. A tady jsou léčivky v tomhle biomu. OK. Tak jinak. Má někdo vůbec osmičku? Ho, oh, fuj. Dva, dobrý. Raketomet. Jo, raketomet tam je taky.
No, skvělý. Takže opice mi zhnila. A je úžasný. A hele! Hongabe! Hongabe se dotkla na... na citlivém nebo zranitelném místě savana. Bůh ví, kde se jí dotkla. Vyžadující se poslušnost. Tak to je skvělý, oni přeloží půlku toho a půlku nepřeloží. No tak ty vole, přeložím celý, ne už. Boha. Savana její nabídku přijala a hned se ke komunitě přidala. Tam určitě je tohle, že tohle je taková ta... zpráva, která se přilípne vždycky ke všemu a tohle je variabilní a tohle je fixní, že to mají přeložený a tyhle ty nový nemají. Boha. Dobrá, takže naše savana, která je mírně nahulatá, bude muset naháčit tady, kde se tady dají vyrobit nějaký kmenové oblečení. Z čeho se dělá kmenové oblečení? Ze všeho možného. OK, my máme látky docela dost. To je všechno, co máme, my nemáme... Ne, počkej, tady má tohle, mizerný tričko z mrtvoly. No, nebudeme riskovat. Takže vyrobíme kmenový oblečení, tak... z látky. No, to je jedno, když mám jenom látku, ale tak což. Dobrá, takže co jsi záč, holka? Životopis? Co umíš? Zvířata, zemědělství, střelbu ze zvířata, lékařství trošku, okej. Okay. 20. Komatózní dítě, díky nehodě v dětství upadla savana do komatu. Probudila se až v pozdní pubertě, tělo savana se nikdy nespamatalo z dlouhých let nečinnosti. Když ale lidé vyslechnou její příběh, mají sklony litovat. No ty chudínko. Ve své rané dospělosti se savana rozhodla opustit represivní diktaturu, ve které žila. Zběhnutí se nesetkalo s pochopením nešťastní naháči. A po její stopě byli vysláni agenti. Strávila roky na útěku. Tady okukujou všichni z té kolonie. Ta návštěva. Strávila... co? Kde to je? Teď jsem to úplně ztratil. Strávila roky na útěku, ošetřovala si své rány, aby ji nemohl žádný doktor zradit. Tvrdé zkoušky zapříčinily její zahořklost a nedůvěřivost. Výborně, takže savana, naše nová kolonistka. Kdo chce být savanou? Nechť napíše já. Umění, neschopnost umění, laskavost a noční sova. To už je druhá noční sova, ne? Co máme? To je asi druhá noční sova. Střelba, dostane luk. Ale pojď sem, vem si luk. Počkej, mizerná. A to je dobrá, tak se vybav tím dobrým, ne? Tak. Uši. Výborně. Uši mi sako. To je. Uši Misako. Tak vítej mezi náma. Naháči. Vítej mezi náma. Dané, ty už měl v minulý kolony. Myslím si, že jsem to už vysvětlil. Tak. Uši. Chvilku tady budeš pobíhat nahatá. Tak, a už ti něco vyrobili, hele, už ti něco vyrobili. Ještě musím přiřadit činnosti, což je asi úplně jedno, teda evidentně, protože si každý tady dělá, co chce. Trenér, to budeš jedničkový trenér, evidentně, jedničkový lovec taky. Bychom teda Hongabe v tom případě, ano, tak necháme ji asi. Lesník, farmář. Asi jedno, no. Ale budeš uklízeč, nosič, výzkumník.
No, nevím, jestli zrovna divošku necháme zkoumat naše technologie, to by asi úplně nedopadlo dobře. Dobrá, necháme takhle. Hele, hnedka přináší šutry, to je šikovná. Kam jdeš? Sklízí brambory? Prosím tě, obleď se. Obleď se ty. Už mi ušili sako? Asi, že to vlastně umím. Seš farmářka a... No, hlavně to umíš se zvířatama. Umíš to prostě se zvířatama. A mě to říká, že ti bude muset asi postavit bejvák nějaký někde. To bychom asi měli, co? Asi jo, ale kde to uděláme? Tady to uděláme jinak. Tady uděláme totiž chodbu. Tohle to bude nějaká místnost menší. Tohle to bude taky nějaká místnost a tohle to bude chodba. Tím pádem mi tady vzniká prostor zde a zde. A zde. Tohle to bude pokračovat dále. To by šlo. A tím pádem to vzniká i takhle. Takhle a takhle. A tady budou teda ubikace v tom případě. Tak, je krásný. Tady bude něco. Uvidíme co. A jo. Takže budeš bydlet třeba zde. To znamená, tohle to odneste. Odneste i tohle asi všechno. To odneste. Dřeva samozřejmě máme zase málo, takže se bude co? Bude se kácet. Prvé ne asi. Počkej, tohle je bez vlastníka, tak zatím budeš spát tady, hele, uši, jo, nevadí. Ne, počkej, tohle máme postavit, tak budeš zatím spát tady. Já jsem z toho chtěl udělat zdravotnickou, ne, Jeřábková bude. Budeš spát tady, Jeřábková se vyspí na zemi. Ona má spavou nemoc, ona si toho nevšimne ani. Takže uši mi se jako zde. Tak, a ne, chci pokácet, a stavba takhle. Takhle a bum, výborně. Psychické uklidnění, každý, kdo je muž, se spokojeně usmívá, jako tomu je vždycky. Jo, to je naprosto geniální farmářka a chovatelka, no to si piš, to je tady mistrně. Možná z ní udělám hlavní, no já potřebuji ještě záložní jednu nějakou farmářku, kde je ještě farmář? Honga B, devítka, osmička, Boraxis. Hele, z Honga B asi... Honga B toho dělá moc, takže Honga B nebude už. Jo, počkej, farmářka, ty jsi dvojka vlastně farmářka, zvířata máš na 10, já jsem se to spletl. Tak nic, tak Honga B musí být. Nemusí. Sklízet, hele, ty se to naučíš, ty máš proto zápal, tebe to baví. Sice ti to nejde vůbec, ale tebe to baví, to je jako já se streamováním. Sice mi to nejde, ale baví mě to. Tak. Maso by to chtělo. Nebo třeba zpracovat tu želvu. Hele, ta Jeřábková, jako když se ona proto počáteční, spává nemoc. Spává nemoc, počáteční noc a 63% imunita léčí. To bude pošetřovat. Jo, takže ona v podstatě jako toho moc nedělá a jenom prostě se léčí. Co kdybychom... Má větší šanci, když použijeme ty léky z toho lepšího světa na vyléčení. A zase takový, jakože... Zkusíme to. Čau jedle, nazdar. Ztráty, prosím tě, nebyly žádný. Žádný ztráty. Jenže problém, že máme jenom 200 stříbra. Tak prodáme Ježíka a koupíme za to léky pro... pro Jeřábkovou. Oni nic nechtějí od nás. Tak zkusíme. Zkusíme. To asi nebude mít nějaký vliv. Nazdar Kubasy. Nazdar Kubasy, vítej. Ale zkusíme, uvidíme tebe.
pokus. Tak, kam to pustil? Tamhle to pustil. A kde je druhý ten? Náš doktor Boraxis Hongabe. Kde Boraxis? Co děláš, Boraxisi? Kde jsi? Pojď sem. Za A to prioritně přenes. Tady by to taky chtělo možná nějaký chlazení. A možná ty máš nastaveno... Jo, dobrý, tak to využijou tohle. Dobrá. Proč nespracuje to maso? To já to nechápu, proč nespracuje to maso? Oni přestali zpracovávat maso. Kde kuchař? Ghost. Jak dlouho trvá tvorba nového kolonisty? Tvorba nového kolonisty, cože? Nevím. Dokud ti to ta hra nenabídne. Nebo myslíš jako udělání dítěte? To nevím, jestli tady jde, to myslím, že nejde, ne? To snad na to jsou jenom nějaký módy nebo něco. Proč nespracovává? Hej, máme ještě tu odborníky. Proč mi nespracovává želvu? A potažmo tohle sto. Schválně, počkej. Ale tamto... Tam to fungovalo. Tady to dělá dál? Vařený brambory. Bejt máš maso tady želví, ty vole. No on jí furt léčí těma bylinkama a nedávají ty lepší léky, tak nic no. Pět minut, pak si to musí nějakou dobu povařit. Nespracovávaj. What the hell? Počkej, zvířata potřebujeme nějaký, jestli tady nejsou zase. Počkej, jako tři útoky přepadení v jednom tom. Toad. Vandrák. Z frakce. To je muž či ženo? Člověk. OK. Lidská kůže. To já jsem měl udělat kanibalistickou kolonii, sakra. Je to není napsáno. Možná to je... Nevíme. Pohlaví neurčité. Jsou přeci více než dvě pohlaví. Triggered. Uši, je tvůj... Nastal čas se prokázat, jakožto schopnou střelkyní. Bojovnicí. Tak, výborně. Ghost. Kdo ti tam leze, Ghoste? Hongabe? Ne. Počkej, kde? Jo, Santy ti tam leze. Ne, leze Santy, tam neleze. Boraxis tam leze, to je mi jasný. Boraxis tam leze. Jsi zdravej, ta taky. Připravte se, pal, lučištíci, salvu, hezký zásah, někdo zasáhl, to byl asi Ghost, ale už ji taky zasáhla. Hongabe střílej, nezapte ho, ne, žije, past sklapla. Co jsi zač? Boj na blízko, střelba, takový voják, ale umí umění, to se nám bude strašně nehodit, umí a má socializaci devítku, taky fajn, ale jak neumí absolutně nic. Máme ho zachraňovat, či ho nemáme zachraňovat? Pište, já jdu na záchod, protože už to nevydržím. Takže pište, jestli ho budeme zachraňovat nebo ne. Zachráň. Zajmout a zjistit pohlaví. Zotročit. Vlastně nechci zotročovat. To bych musel od začátku jít čistě jako kanibalistickou společnost. Budeme žrát a zotročovat a tohle. Bychom si mohli udělat někdy příště. Ano, zotročit, ať mají nováčci také svého kolonistu, že jo.
Tady má místnost, tohle to je na ty, to je na, na vězně. Mumlo, ty nedáváš pozor, že jo, určitě. Kde jsou? Ne, kde to je sakra? Nábytek. Tady, místo pro spaní. Bude takhle, tady. Bez vlastníka, bude vězeňská, tak, a dáme mu tam ještě květináč. Aby se mu tam líbilo a přidal se k nám. A kdo bude zachraňovat? Ghoste, zachraň ho. Nebo zajmi ho. Tak. A vy se odverbujte zase. Tak, díky. Výborně. No dávám, ale nemáš to dokončené. Jdi, je to dokončený. Myslím tě. Nemáš to dokončené. Zpomaluje akorát. Jo, a mohl by ho někdo zachránit třeba, že? Tak jako když za 4 hodiny umře. Ty kráso, to jsem se na to měl vykašlat spíš, protože ten mi sebere strašně moc léku. Přímě velmi neurotický a neumí nic. Takže ho pravděpodobně zachraňovat jako nebudeme, asi. Asi ne, asi na to tlabeme. Hele, Jeřábková se vyléčila. Sláva, konečně. Je, moc léků na něj padne, moc léků. A jako, tady se nedají sbírat léky? Nikde? Nebo to jsem nepochopil, jako proč se nedají sbírat léky? Jsem myslel, že tohle je léčivka, ale ono to není léčivka. Tak tady asi evidentně žádný léčivý rostliny nejsou na té mapě. Klidně to můžeš být ty, hele, Kubo. Na těch posledních pár minut. Tady prostě nejsou žádný léčivky. Nebo ne. Nebo prostě nejsou. Každopádně potřebuji vědět dvě věci. Proč mi neporcujou maso, ty kolonisti? Z ničeho nic, přestali. To za prvý. A za druhý, kde jsou tady léčivky? To si je musím vypestovat. Bude trvat dlouho. Rip Kubas. Takže Kubo, už si měl svého kolonistu, tak dalšího mít nemůžeš. Tak budeš zvíře? Nebude zvíře, až budou pojmenovaný všichni, co měli předtím kolonistu, tak pak možná budu pojmenovávat tyhle. Ale nechcete si vzít toho joudu? Lumi. Ale Lumi, to známe. Gil Xia. Skvělý. Všichni chrněj. To tam vykrvácí. Je bordel. Lékařská pohotovost. Všichni chrněj. Nikoho to nezajímá. Ach jo. To zemřel. Slíknout. Tak. Ryb Kuba. No hele, Jeřábková to zpracovala, tak proč to nezpracoval ten druhej? Kolik on má, jak je to? Kuchař Jeřábková 4, ten má 3. Ha. Nemůže to být tak, jako, že když má kuchaře 3 a níž, že nemůže zpracovávat to, porcovat, to je blbost, ne přece. Já, Ghost to má. Nevím. Fak nevím. Zkus ho prodat. On je sice zraněný, tak může být ještě dobrý. A to, ona to nebyla obchodní, to oni jenom cestujou. To s nima se nedá obchodovat. Nebo aspoň nevím, ale nemá tam otazník. A já můžu rozstřílet, anebo zajmout, nebo něco. Měl si ho sfléknout, než zemřel. Já vím.
To jsem měl. A ty hadry jsou stejně zničený. Oni ho moc zmasakrovali. No nevadí. My nemáme zase dřevo. My nekácejí. Oni chrnějí všichni. Co jsme získali? Šupinatá kůže. Bomba. Dobrá. Ale důstojný pohřeb by neškodil. To je fakt. Počkej, tady. To je fakt. Tady co nejdál. Tak. Dobrá. To jsou naši divočáci. V kamenné ohradě. Uložíme divočáky. Uložíme. Jasně. Děkuji. A to je pro dnešek všechno. Prosím pěkně, dámy a pánové.